Let's start the party with a bang. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpět u mého nového let's play, tentokrát na hru Hitman, čtvrtý díl Blood Money. Něco vám o té hře zase povinčuju, abyste neřekli, že nedělám svoji tradici, tady mám... To vypadá hezky, že jo, ten což je takovej z dob dávno minulých. A právě proto ho využívám na takovýhle věcičky dobrý, jako třeba let's play. Hitman Blood Money, je to hra z roku 2006, přičemž v roce 2013 vyšel nějaký HD remake tyhle hry, možná taky kvůli nějaký nový generaci konzolí, to já teď nevím. Já prostě hraju tu původní verzi. Vývojářemi jsou i IO Interactive, obligátně u Hitmana, vydavatele Eidos Interactive. Je to, teď se zase budu opakovat jako u minulých Hitmanů, je to stealth hra z pohledu třetí osoby, hrajeme za Agenta 47, což je nájemný zabiják, já myslím, že fanoušci moc dobře znají Hitman sérii. Určitě se koukněte na mé předchozí let's play na Codename 47, Silent Assassin a Contracts. Hra jako taková se, řekl bych, dost liší, co se hratelnosti týče od předchozích titulů. A je tam jiná interakce, jsou tam jinak modelované postavy, je tam jiná grafika, samozřejmě řekl bych lepší, ale nechám posoudit. Ale tak nezapomínejte, že to je hra z roku 2006, jo, takže nekamenujte mě, prosím vás. Příběh hry by měl navazovat na Contracts, pokud si vzpomínáte v poslední ukázce na Contracts, tam je Diana s agentem 47 v letadle, nebo sedí za ním v letadle a on se jí zeptá, a vy máte tolik peněz? A prostě... jsou pod vaším sedadlem, že jo, mu řekne, takže nevím zrovna, proč se to jmenuje Blood Money tohle, ale to se, myslím, dozvíme. Příběh nebudu teď spoilovat, všechno se tu dozvíte a asi tak. Je tam 13 misí, pojedu to na normál obtížnost a budu se snažit každou misi dát na Silent Assassina, i když vím, že to nebude úplně lehký úkol. Tuhle hru jsem delší dobu nehrál, snad si ji budu nějak pamatovat, no. A jinak ještě odporoučím, koukněte se na Center Strange Zero One, ten můj oblíbený hráč Hitmana i Resident Evilu. Koukněte se na něj, dělal Hitmana 2, 3, 4, 5 a bude dělat i 6, no, epizodicky. No a zbytek, to je většina toho, co jsem vám chtěl říct, zbytek budu vykládat během hraní. Mám to s českýma titulkama, ale možná, že některý ty neotitulkovaný pasáže přeložím sám, jak je mým zvykem. Jdeme do hry, všechno se dozvíte, uvidíte, o čem jsem mluvil, když jsem říkal, že to je trošku jiný než předchozí díly. Dáme nový, název profilu, Biohazard Joker CZ. Okilidokili, jdeme na to. A ještě než začnu, tak musím nastavit titulky, oni se vždycky jako, oni musíte nastavit, když dáváte nový profil, tak oni jsou automaticky deaktivovaný, nevím proč. Tak. Chceme zobrazovat krev, titulky, jo, možnosti vykreslování. Já to mám, myslím, na nějaký jako střední, jo, máme tamhle rozlišení 1024x768, no, tak uvidíme, jaký to bude. Podle mě je to dobrý, zkoušel jsem to natáčet, všechno vyšlapalo v OK, natáčím to tím mirrorless actionem. Uvidíme, jak to půjde, uvidíme. Titulky jsou aktivovaný, dobrý, zvuk necháme zatím, jak je. Spustit hru. Tak, prohlídnem si obtížnosti, budu to hrát na normál, jenom se takhle prohlídnem. Neomezený ukládání, je nováček snížené chování, blablabla, to si přečtěte. Normální, povoleno 7 uložení, takže jako vy obligátní. Oni u toho Hitmana, autoři, čím dál tím víc jako povolujou uzdu, co se týče obtížnosti, jo. První Hitman, žádný ukládání, jenom nějaký mizerný checkpointy.
Druhý hitman 7 ukládání, třetí hitman taky 7 ukládání na normální obtížnost. Tady přidali obtížnost nováček, takže neomezený ukládání. Já si dám normální ukládání a ještě to o tom ukládání budu mluvit ve hře přímo. Expert, polo na 3 uložení, to už se mi jako moc nezdá, to jako by mi opravdu asi skřípalo trošku zubama. Nevím, jak říkám, díl jsem to nehrál, takže mějte se mnou strpení. A profesionál, uložení není povoleno, takže mise na jeden, na prostě jeden zátah. Koukněte se na Center Strange Zero One, ten to hrál na profesionála a jako docela mu závidím a docela ho obdivuju, jo, že to takhle dokáže. A kdo pak nám to tak tamhle v pozadí leží? Hitman, že jo, na rakvi. Co pak tam asi dělá na poslední cestě? Tamhle nějaký shake vidíme, tamhle vzadu nějakýho pána, nějakýho hnusáka. Všechno se dozvíme. Normální obtížnost. Jdem na to. Well, this sucks. Jo, jsou tam titulky. Hundreds of family members gathered outside the deserted park today to commemorate the second. Poslouchejte tu strašidelnou hudbu, jo, v pozadí. Since the tragedy closed the gates of Southland Park, but new evidence is claiming malicious prosecution and believes he'll be vindicated at last. Penny of his fortune defending himself from these lawsuits. Defending Southland Park over Joe. There were people flying everywhere. Body parts. And the victims' families have vowed to appeal the decision. Not guilty. Cleared of all charges. No, to bylo dramatické přivítání. Ano, špičaté obdélníkové boty, že jo? Tamhle vzadu obdélníkový rackové. Ne na dnešní standardy samozřejmě, jo, jako... Grafice nemůžu nic vytknout, jo, to je jenom já, že to hraju na ty nižší detaily, než je obvyklý, tak... Výborně, jsme ve hře. Já to jenom takhle projedu, teď vám to řekne, to je ta první mise, ta smrt kolotočáře, to je vlastně jenom tréninková mise, takže jdeme na to, tady to jenom takhle projedu, samozřejmě ukázat zdraví, blablabla. Ano. Je to tam, jo. Tyjo, to je docela dost už toho. Si přečtěte, jestli to chcete, já už to všechno vím, tohleto. Tyjo, tak toho už je ale dost. A to už jsme měli, ono to jde furt dokola. Já teď nevím, kam to budu dávat, dobří lidé, já si jako pomyslím tu kameru, jo, protože já teď váhám nad tím, kam to dávat, protože všude něco máme prostě a já to možná budu dávat tamhle pod ten kompas, ten svůj ksicht, aby to bylo vidět. Dobře ty, to přeskočil ladně, dobrý štramák, to ano. Tady to třeba to kecání Diany není přeložený, nevím proč, nebo on otitulkovaný. Our client has made a special request that the photograph you have in your possession be the last thing the target sees. Mr. Clarence has somehow become involved with a narcotics distribution ring, so the park may still have some amusements. Enjoy the ride, 47. It's gonna be a bumpy ride. I'm here to see Joseph Clarence. Never heard of him.
Mr. Swing King? Oh, that sorry ass dickhead. What the fuck they call you? Names are for friends, so I don't need one. Ano, samozřejmě Hitman, chladný jako vždy. I když v Absolution se to jako trošku změní, tam v Absolutionu, který jako nebudu nahrávat v nejbližší době opravdu, dobří lidé, protože to by mi asi fakt schořil počítač, tak v Absolutionu opravdu trošku tu jeho, ten jeho charakter toho Hitmana rozvinou, jo, že není opravdu jenom vraždící zabiják a odveďte pozornost stráži, ok. Já se takhle podívám a tady, když máš klubéčko, tak nemáme žádnou jako Dianino kecání a žádný úkol, tady máme prostě ty, ten trénink. Tak, teď se podíváme na tuhle tu fotku. To nám dal ten pán, nějaký chlápek, vy sami jste viděli, Swing King zabil prostě miliony tím, že, že tou nekompetenci, že nenechal opravit to ruský kolo, tak všichni tam vychcípali a my teď jdeme tady pomstit nějakýho syna, nebo nějakýho chlápka, který ztratil syna. Tak, odlákáme, tu máš, nažer se. Vidíte, Ečkem otvírám dveře, dělám různé akce, Gčkem třeba odhazuju zbraně nebo tak a Spacem dělám jiný akce, třeba se převlíkám. Tak, teď se pěkně proplížíme, nevidě, neslyše, naschledanou, zavěsil. Tak, automaticky nám skáče Hitman přes překážky, už zase Hitman skáče přes skalu, že? Zabijte gangstra. Je jako Blofeld by řekl, zabijte Bonda. Kašli na to. Tady má taky docela dobrý chvaty, když dává tu škrtící strunu, pan agent 47. Help me. Help. On tu chtěl upálit, jo. To je takovej, tohle je takovej Vic Vega, ne, z Reservoir Dogs. Ten tu taky si nebere servírky vůči nikomu, ano. Počkej, vezměte gangstrovi zbraně, to jsem neudělal ještě. Vidíte, teď Spacem sbírám pistoli, třeba i převlek můžu, a teď nezrovna nemůžu, no. Jak dám tu pistoli, jo, když jednou máčknu pravý tlačítko. Vylezte po červené mříži. Jakoby se stálo. Tady tu první tréninkovou misi nemůžeme udělat na Silent Assassina, protože nás to jako naviguje, aby jsme tam dělali různý jako vraždy a jako aby jsme se prozradili, takže ta první mise nebude na Silent Assassina, opravdu ne. Vyčistěte následující místnost. Ne, počkejte, já jsem uklízečka, to nevíte, to netušíte. Já vás tu vyčistím, všechny dobrý, jen. Tady byl ještě někdo? Ne, počkej, zbavte se obou gangstrů. Jo, to jsem nechtěl, já jsem chtěl Ečko. Tak, pěkně půjdou. Tady je nemůžem dávat, jo, to je jenom schovat se do skříně, tady je nemůžem dávat do skříně, jako v Hitman Absolution. Já nevím, kolik máme ještě, kolik je prostoru v těch bednách, já to zkusím. A myslím, že jenom jednoho můžete schovat do každý bedny. Proto jsou tu asi dvě bedny. No, nemůžete víc než jednoho, ale vešel bys tam v pohodě, ale rekt. Get rekt. O, to je tady prachu. O, v skutečnosti blood money tady ten hitman. Jsem tu potřistil peníze krví, málem. F1 samozřejmě zůstalo, že můžeme tady. Jo, ten se sem dobývá, za chvilku, hele, za chvilku, frajere, hned ti otevřu. Tu dobře tady, nějaký bych si vzal, no, nějaký penízky, to ano. Odstraňte chemika, neboj, všechno bude. Jo, takhle. Dáme si lidský štít. Způsobit ztrátu vědomí, tuc, nažer se. Převlíknout za chemika, jsem chtěl říct za automechanika. Ne, co jsem, kde je ta karta? Vezměte vstupní kartu, no to, já bych jako rád počkej, tady. Jo, tady je vstupní karta, ukyli. Jsem ji neviděl vůbec. Vstupte do prostoru pódia. Jo, tady. Tak, pokračujte dál po cestě, jo, počkej, ale tady musím někde. Jo, tady můžeme kolem tohohle, právě Hitman kontrakt jsem si splet, že nemůžeme běhat kolem nepřátel s tímhletím, kde můžeme běhat kolem nepřátel, takže bez toho, aby jsme vyvolali poplach. Tak, umístí pistole, umístíme do přepravky pěkně, vememe přepravku, jedlí sody, nevím, co tu dělali s chemikem, ale dobře, i když oni vlastně říkali, že jsou tu nějaký narkomani, že jo. Počkej, ještě mě neprohledávej, já myslím, že mám v inventáři ještě, nemám jo pistoli v inventáři žádnou, tak jo, tak dobře, tak promiň, viď. Tak,
náš bílej chleba musí zkontrolovat, ani nechci vědět, co to právě řekl za eufemismus. Jo, přes tu krabici s tím projede, ale nic nevidí, čau. Dobrý den, zavřu dveře. I can get the money, sweetie. It's as good as mine already. Mr. Spook's got it. We'll open the park. It'll be like old times. No, no, just a few more days. No, no, no. Believe me. Don't say that, sunshine. Mr. Spook's gonna come true, baby. He's good for the money. I won't sign the papers. I won't. You gotta give me one more chance. You gotta. Baby cakes? Sunshine? Hello? Pan Clarence je tu taková trošku politování hodná postava, ale tak jak on to zaslouží, jo, když jako je dement a nespraví ruský kolo a nechá na tom umřít lidi, tak jako čemu se asi diví. Tak už krč stráž pod vámi, já bych rád, no nějak. Tak to... A tohle je dobrý chvat, který ale zase využijem asi jenom jednou nebo dvakrát v Hitmanovi v tomhle dílu, takže... Tak, můžeme se... Se zkoušet, aha, tak nic, tak já myslel... Tady myslím, že i když neseme strunu, tak nás nikdo nemůže jako odhalit, nebo z ničeho nařknout. Vytrhneme holýma rukama dráty s elektřinou, to se musí. Tak, propližte se továrnou, já se vám na plížení kašlu. Pak to pěkně proběhnu, vstupte na hajzly. Já už se zase tady pletu, já nemám to C-čko na skrčení, ale... Použijte gangstra jako lidský štít, to bych moc rád, pane. Tak. Půjdeš. Tady ještě někde jeden přiběhne za chvilku, já bych ho rád, tam on přiběhne asi za mnou. Tuc, nažer se, říkám. To je dobrý tohleto, když přebíjí, tak normálně ho dá pod sebe a... Tady přiběhne, ne? Baklažán. Od někud se tu najednou vynoří ještě tady zezadu. To bylo dobrý, ne? Jak začal Hitman přebíjet, tak si ho dal pod koleno pěkně. No je tu ještě jeden, to mi ne, to jako nemůžu říct tohle. Aha. Tak on asi nepřijde, panák, no tak dobře, tak tuc, nažer se. Lezem po žebři. Ani nevím, kolik bude mít tohleto video, ježišmarja, to bude mít asi hodně minut tohle. It's been a while now, Scoop. And I was just wondering where we were on the whole money thing. Were you? Yeah, see, the thing is, if you remember, you know what we agreed to was it'd just be a short while and you'd pay in cash and I know the pressure was you were under must be, but the deal is a deal and I was hoping, you know, maybe you could just pay what we agreed on, even though you've been here for... more than twice as long as we agreed to, but just pay the original amount and move on. Not right away necessarily, but, you know, I'd appreciate it. No. Lol, nope. Snoop Dogg tady vidí na pana Clarence, nebo se mu rozhodl nakašlat. To jsou věci. Sakra. A ty, jestli si budete myslet, dobří lidé, že máte blbej život, tak si vždycky vzpomeňte tady na pana Clarence a hned se vám objeví úsměv na tváři, protože váš život určitě není tak špatný. Ještě. Tak, vybijte snipery. A teď ještě tady jednoho pána, tuc, nažer se, vylezte ven. To bylo nejlehčí skládání pušky, co jsem v Hitmanovi viděl. Pušku nebudeme už potřebovat, jdem ven, naschledanou, zavěsil. Tohle to všechno dělá sám, jo, jak se takhle prostě najednou chytí ty trubky, jde k okraji, to je docela dobře tady vymakaný v tomhle díle Hitmana. Nevím, proč to nezůstalo v Absolution. Tam musíte pro všechno máčknout tlačítko a zdržuje to zbytečně, najděte vchod do kanclu. Okilly. Tak, seberte injekci, jo. Injekce je tady váš dobrý spojenec. Počkej, zase se musím trošku plížit, abych nevyvolal poplach. Tak, take it easy. Relax. Take it easy! What the hell?
Počkej, teď jsem něco chtěl a nevím co. Tak, schoďte stráž přes zábradlí, jako by se stalo, tuc, nažer se. Ten nás vůbec neviděl tam vzadu, že jo. Vytáhne injekci. Tady zabijeme i jeho sekretářku, což je mimochodem jeho, ta jeho, ne sestřenice, jak se tomu říká, neteř, ne? Tak, teď tady sprcal svoji silikonovou neteř. Nebo je to neteř, nebo jak? Já nevím, jaký mají vztah. Tak, výborně, už se nabombala holka, můžeme vyjít. Ona sice jako trošku vyběhne, ale najednou začne jít působit a už to má spočítaný. Bohužel tady v té misi musíme vybít jako každýho, kdo se nám připlete pod ruku. Skrt. Upskirt, ty otevři se, ty baklažány. Carolan! To show you this photograph. I don't understand. My client has asked me to ensure it's the last thing you ever see. Please, look at the photograph, Mr. Clarence. Pretty, pretty please, don't you ever feel like you're less than fucking perfect to me. Tak to bylo trošku růžové a teď, no výborně, oba jsme sejmuli jak jeho neteř, tak jeho jsme sejmuli jedem. Ach jo, spadlo mu ruský kolo, zkrachoval, opustila ho žena, pak ho ještě natáhnul ten drogovej dealer, zabili jsme mu neteř a pak jsme ještě dodělali jeho. Hochu, ty máš mizernej den, opravdu, ty jsi měl mizernej den dneska, to... Opravdu, že jo. A teď jsem vylez na poprvý, to nebejvá zvykem, že tady odsud vylezu vždycky. Jo, počkej, já tu musím sebrat tu minu, já jsem na to zapomněl. Dálkový ovládání. Mina. Tak. Taky párkrát použijeme minu v Hitmanovi, nebojte. I když asi jenom jednou. Tak, vlez tam, to je právě... To je na tom to nejhorší, že musíte jako... On tam občas nechce vlíst, jo, do toho otvoru. Jo, dobrý, tak to. Tak, teď se připlížíme, řekl jsem připlížíme. Tak, umístíme bombu tady na chandelier. Řekne se to francouzsky chandelier, ne, když je to chandelier anglicky. No dobře, tak to odpálíme. Co se tu kočka nějak škube, jak kdyby měla epilepťák. Sejmuje rovnou, jo, sejmuje rovnou, čus. Bam. Tak, teď vymře ještě poslední baklažán. Si dám takhle first person shooter. Jak to, že nemůžu běhat? Pác, a je! Ty vole, dobře. Ona trošku mi ubral, ale nevadí. Vymři. Tak. Seberem si ještě Desert Eaglin, tak z plezíru. Tak. Nenecháme v téhle misi žádný svědky, takže čau holka. A jdeme na to. Bohužel nebudeme mít neblahý hodnocení, ale... Jsme odstraňováč, to jsou vždycky, jo, to je v téhle hře, že vždycky na konci my se vlastně máte hodnocení v podobě takovýchhle novinových titulků, jo, můžete si to tu pročíst, takhle je to celý česky, tomu jsem nemohl uvěřit, takhle to nechám, můžete si to celý přečíst, myslím, že to je dost kvalitní a je čitelný, tak tady jsou nějaký různý zprávy kolem dokola, to je opravdu se mi tohleto v Hitmanovi líbí, jo, v tomhle díle. To jsou tu občas jako takový náznaky dalších misí, nebo třeba je tam najednou někdo, tady třeba vidíte kandidáty na prezidenty, to se hodně využije v předposlední misi, tohleto. Nevím, co je tu třeba, if you need help, to nevím, jestli je tohleto něco, chladnokrevní zabijáci na útěku, to jsou nějaký mokrý banditi, ne? Ale dobrý, ještě pokračujem a jo, ještě ukázka samozřejmě. Tak vy jste bělejší než bílá. Vy jste vypranej v Arielu, že jo? Bílá, bělejší, prádlo čistější. A samozřejmě uložíme. Tady jsme asi neměli jakoby to
hodnocení po misi ani, že jo? Protože to bychom měli, tady jsme měli jenom novinový titulek a v normální misi to bude potom ještě jinak. To bude novinový titulek a potom ještě jako naše celkový hodnocení mise. A tady to nebylo, protože to byl trénink, tady jsme museli automaticky dostat nějaký psychopatický hodnocení, no. Dobře, dobří lidé, já bych to tu ukončil, protože budu to jet na party, že jo, takže bude celkem 13 partů na tohle, pokud dobře počítám. Je tam 13 misí, že jo, tak 13 partů logicky. Ano, pokud se vám líbilo a jste fanoušky Hitman Blood Money, likey, odběry, komenty a co bych dodal, papa, dobrou noc a pozdravujte. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.